Ji přiklal té reprezentační pauzy a teď byl u téhle první gólové situace zápasu po 5 minutách a 19 sekundách. Teď sjel i obránce Sila a nakonec to na sebe vzal Nikola Zlava a backendem vyrovnává ve 12. minutě na 1-1. Dostídal také Kessien, který si našel ten volný kotouč. Zek Kessien a jeho druhý gól v české extralize v 6. zápase. A Filip Chlapík to vzal na sebe, trefuje přesně nad pravé rameno Matěje Tomka. A tohle je velká šance a čtvrtý gól Vladimír Sobotka. A tenhle pokončí za zády Šimona Zajíčka, před brankou byl Harper. Obrovská početní výhoda Abdullah, tahle ostrá rána končí gólem. Jak jsme zmiňovali, jedním z důvodů úspěšných Teslovek Litvínova. Ale Michal Řepík a Michal Řepík už teď výrazně přibližuje Spartu k tříbodovému exportu odsud z Litvínova. Bez okejky teď je Šimon Zajíček. A ještě jedna rána, která končí v brance. A dnes je to ještě lepší pro hosty. Ondřej Kaše, tyčka Krka, tyčka, kterou potom trefil také Zile. Tohle už je opravdu jenom drobná radost na závěr, necelých 5 sekund.